No, tak vážení sledovači, youtubeři a popíjači, sedněte si, nalejte si a jdeme na to, Renato, to jsem tu ještě neměl, to je taková jak lodička pěkná, že? Baterička, 6 kal, takže šestičlánek, 22 V. A co nám tady píšou? Píšou nám tady 22 V a 2000 mAh. 44 Wh. No, baterka už je vyšuměla, takže půjde o repas, pochopitelně. Takže my si ho repásneme, protože už je co? Už je vyšuměla. No, takže první, co budeme muset udělat? Budeme muset udělat rozborku. A potom zase zborku. No, takže začneme tím, že si změříme, jestli je tam vůbec napětí. Jo, takže zkusíme to napětí. Takže napětí, co? Napětí tam je 22,7. Takže články jsou vymrtvené, ale nejsou úplně mrtvé. Jo, teďkom bychom si mohli ještě změřit v počáteční fázi vnitřní odpor. Jo, což je vlastně tvrdost baterie. Jo, já už mám měřák zabalený na burzu, beru si to na burzu, kdybych tam kupoval nějaké články, tak je dobré mít sebou měřák, abych věděl, v jakém jsou stavu. Takže 17, jsou velice dobré údaje, 17, a 17. A to nevypadá, že by to bylo vymrtvené úplně. Jo, to vypadá docela slušně. No. 17 je hodně dobrý údaj. To není vymrtvené. Tam byl problém s nabíjením. No, takže začneme s pitvu. Takže přeměříme si články. Jestli tady z těchto článků náhodou není nějaký vacho. 4,1. 4,1. 4,1. 4,1. 4,1. A 4. Takže tady dáme 4,1, aby byl vykompenzovaný stejný. Tento je malinko podbitý tím, jak se skladují. Takže zkusíme dát jenom druhý, který je plně nabitý, aby to bylo vybalancované. 4,1. Takže jdeme na to, Renato. Šupneme si je tam, musíme toto první kuchnout. Takže první bude kuchačka. No a kuchačka bude probíhat tak, že já se zkusím tady poodsávat jakoby ty spoje a zkusím tu desku nenásilně vyndat, pokud to bude jenom trošku možné. Takže uvidíme, snad ano, snad to možné bude. Jo? A bude to tady poodsávat tím způsobem, že to dokonce vyndám, takže uvidíme, jak je to tam nazohýbané, ty pléšky a tak dále, a tak dále. Takže cín, ten by neměl být problém poocávat, jo. Takže v tom problém nevidím. Ten krásně odsát jde. Tady opatrně kolem toho plastu, toho konektoru, ať to neroztopím náhodou tou pájkou. Takže odsávat nám to jde pěkně. Použili kvalitní cín zřejmě. Takže uvidíme. No, to by byla značka ideál. Prostě jenom tu desku s tama vybrat, aniž bych, jo, musel zatím cvakat ty kontakty. Zkusit to prostě poodsávat na první dobrou. Uvidíme. No. Každopádně jakože bere to hodně tepla. Páječku jsem ještě ani nedal na boost.
a roztopí mě to i na malou teplotu, jo, takže ten cín je suprový, jo, protože většinou, když ten cín stojí za prd, tak musíte i zvyšovat teplotu toho pájení. A tady to jde na malou teplotu normálně rozehřít. Jo. Nevím, jestli tady ten velký bod půjde, ale ty menší šly, no, toto už je veliký odběr tepla. Tady už to budu muset asi nabůstovat. Tak si zapneme boost. Boost nám přidá o 50 stupňů na té mikropájce, tak by to mělo stačit, no. Musím to tady kvalitně prohřít. Už se tam do toho zabořuju a už se to prohřívá. Jo, teď postupnými kroky to zkusíme poocávat nějak s tama. Tak uvidíme. Je to veliká plocha a veliká bakula cínu. Bakuliho metoda. Takže snad se nám to podaří. Práce se nám darí a máme i těžkosti. Takže, jak to bylo v tom filmu. Takže musíme to pěkně všecko do posledního cínu pěkně s tama poocávat. Zatím to vypadá all right. Tam je zbytek cínu a ono to stačí na to, aby to drželo i ten zbytek. Takže pomaličku budeme zkoušet jednotlivé plechy odletovat. Tak uvidíme, třeba se nám to zadaří. Tady už se mi podařilo jeden plech. Tady bude asi tepelné čidlo, bych řekl. Tak, konektor zachován. Tam bude tepelné čidelko. A jeden už se mi podařilo odletovat. Zkusíme tady ten druhý. Zkusíme druhý. Zkusíme si to ještě na minutku nabůstit. Ten boost režim trvá jenom minutu. A pak pomine. Takže pomine i ta teplota té mikropájky. Jo, tady by to chtělo asi oba dva zaraz možná. Tady mě drží zřejmě ten prostřední. Jo, vypadá to tak, že tomu prostřednímu se moc nechce. Prostředníčkovi se moc nechce. No nic, nezbývá, než přidat cínu. Paradoxně, když tam přidám, tak se to možná roztaví. A protaví se to i tam, kde to drží. Jo, už se nám to vytavilo. Už se nám to tam vyškublo někde do prdeleky. Ach jo, musíme opatrně, ono se to jinak vyškube. A to mi nechcem. Tam jsem to už z druhé strany vyškubil. Doufám, že to ten prokov někde vydržel. Jinak to budu muset pospravovat. Takže měl jsem to první ustřihnout a pak s tama dolovat. Tak jsem to měl udělat. první to odcápnout a potom to s tama dolovat. Potom dolomity. Takže první z baterky a potom z tišťáku do prčic. Tak to mělo být, bohužel. Takže to uděláme jinak. Uděláme to tak, že tady ty baterky první odstraníme. A pak si to všecko oddělám. Tam je prokovený spoj tištěný a ten mě dělá veliké problémy. Takže to já tady o žádné problémy nestojím. Takže to půjde pomím a na rychlovku.
Takže žádné sraní, mladá paní. Nemáme čas na zoufání. Takže krásně si to tady odděláme. Tady tu stranu. Až tady tu stranu vypitvořím, tak si to potom z toho tišťáku po jedné nožičce pěkně povytahuju. Takhle. Takhle jsem to měl udělat předtím. Předtím jsem to tak měl udělat. Ne teď. Předtím. Bohužel předtím jsem to tak neudělal. Takže to bohužel. No, teď si to tady očrubuju. Aby mě vypadl ten konektor. Točíme? Točíme velkofilm, točíme. Musíme si pohnout, ať tam toho není moc. Ať toho není moc, když toho máme málo. Tak, baterky zde, tišťák zde. No a teď jsem tady zprasil, já zprasil vašu ženu. No, nesprasil jsem to, naštěstí ten prokov tady na tu stranu nevedl. A to jsem měl veliké štěstí. Jo, takže tady naštěstí ten prokov je jenom z druhé strany. Ale kdybych to udělal zde, nebo zde, nebo zde, nebo zde, tak bych to posral. A to bych se z toho asi posral. Takže naštěstí jsem měl štěstí. A klaplo to. Takže teďka můžeme v klidu pěkně odletovat jeden po druhém. Úplně nenásilnou formou, že si to krásně nahřiju. A až si to nahřiju, tak si to vytáhnu prostě. Úplně s klidem. S ledovým klidem. A s boostem. Přidám si tam cín klidně, protože já to potřebuji nahřít celý pásek a vytáhnout. A cín si potom ocaju. To je daleko lepší metoda, jak to na sucho bez toho cínu rovat. Jo, úplně krásně to jde vytáhnout, když je to právě pocínované. Jo, takže myslím si, že toto jsem měl udělat už u té první strany, ale nevadí. Nicméně je to, jak je to. Takže prostě uděláme to takto. Uděláme to terasky, hej? No. Co tady ten kontakt? Ten tam nějak drží. Záhadně. Už je venku zoubeček. No, takže dáme si tady cín a jdeme na dalšího pacienta tady toho. No pojď, pěkně se protavíš a vypadneš tam jak šušen z nosa. No, šup. No, pálí, já si na to musím něco vzít, nějaké dálké kleštičky, lebo to pálí, když já to tam letu, tak to většinou pálí. No, a je to nenásilnou formou venku, opatrně s těma úrazama, hlavně s popáleninama, opatrně. To už tady s tím máme bohaté zkušenosti. Že? Někteří tady s tím mají bohaté zkušenosti, že Marku? Takže na Marka zasaď ohárka. Takže co? Takže si tam dáme cíneček a poocajem si to trošku. Si tam musím dát ještě boost, protože to nejde prohřít, taková džuzna. A musím to poocávat. I když možná já ty pásky tam, doví, jak je tam budu dávat. Jestli já je budu vůbec provlékat, jestli já je nepřipájím klasicky jenom. No, uvidíme. Uvidíme každopádně. Takže nebudeme dělat unáhlené závěry, když nevíme ještě, jak to bude. Že? Takže to si myslím, že určitě bude chtět odsát.
No, tišťák máme. Čišťáček máme, tady si pozbíráme tady tohle a jdeme na tady tohle. Tohleto se musí rozebrat. Tohleto se musí rozebrat a to jakože rozebrat. To znamená, že to musím všechno rozpajcovat. Takže začneme. Začneme pajcovat, až to všecko rozpajcujeme. Tady se mi to nedaří načnout. Zkusíme to z druhé strany načnout, co s tadyma. Půjde to. A jo, tady to jde. Tady to jde. Vždycky se nějaká šance naskytne. Kde to povolí. Tak, šupit to presto, tady to máme oddělené, teď to oddělíme tady. Je, to mě odletělo přes půl stola, to zase jako ne. Takže takový nepořádek zase tady nebude. No, to taková násilná, nenásilná forma. Prostě to s tam musím dostat. Co jako mám dělat? Třeba za pomocí hrubého násilí, no. Já se z toho neposířím. Neposeru se. Takže články zbodujem a ty přípojky, ty by mohly být aj drátěné klidně. Tady je dost prostoru pro to, dost místa, vůbec bych se tom nebránil. Dívejte se, jaký krásný aku case. Tady je to pěkně pozastrčkávané a tady je to taky pěkně pozastrkávané, takže se to krásně dá rozlousknout. To je louskáček, že? Takže my si poznačíme, kde je plus, ale čím? Čarára. Tady tím, tady bylo plus, jo, tady taky, dejme tomu. To je to prosté. Hovnovice, kilo hoven, kilo cukru. Vojín čonkin. Takže, pojďme ven, kluci, pojďme, některým se nechce. Pojďme. Pojď. Nedělaj krávu, Vlasto. Jo, tady je přilepený ten oný. Tak to jo, to vás omlouvá. Takže, tohle již potřebovat nebudeme. Tohle potřebovat budeme. A my si připravíme články. Takže já si jdu olepit ty kladné póly těch baterek a hned jsou tu. No, jsme zpátky ve hře. Zpátky ve hře a budeme bodovat. Takže teďka si představuju vlastně, jak to je. Ty původní pásky šly tady. To znamená, já tam musím asi dát tento kryt a vlastně pochopitelně bodovat jenom do té mezery, kde je to pro ten pásek určené. Jakoby. Takže budem muset najít vhodný pásek a budem to muset vměstnat do té megery. Takže uvidíme, čo také volaké čudo. Jestli budeme mít přesně pásky do toho, anebo nebudeme. A budeme mít úplně jiné pásky. Takže to se uvidí, čo to bude, ako to bude. Tady máme nějaké ty pásky, tyhle ty, ale... No, zkusíme to první standardním páskem. A když to nepůjde standardním páskem, tak tam dáme jiný. Dáme jiný, anebo ten původní poupravíme. A jak to tam bude?
jak to tam bude, bude to takhle. A teraz hej, jak tam byl ten. Takže tak to bylo. Tak to bylo. A tady byl mínus. Takže od toho budeme vycházet. A tady byl plus počáteční. Jo, takže počáteční plus byl zde. Jo, takže tady já si označím ten plus jako počáteční. Tak. Máme označeno. A jdeme blbnout. Tak co? Tak co, jak to bude? Pásek vejde? Ale vejde, co by nevešel. Vejde tam. Vejde se tam. Vyndej si. Windows si. Dobré, takže tady toto budeme tady malinko upravovat. Tady jsou takové jakoby můstečky. Kde mám ten? Jo, tady si vezmu tento. Takové můstečky jakoby a ty mi dáme dopryč. Jo. Tady takové drobné můstečky. Ty tam nepotřeba. Nám je tam nepotřeba. Tak, aby tam krásně čáchl ten poješek. No, teď se mě to lůbí. Teď se mě to lůbí. Dáme si tady pryč všecek ten cín vyletovaný. Protože co? Protože baterky mají sílu a už nejedného bastlíře to popálilo. Že? Někteří to mají ještě v živé paměti. Takže máme to tak nachystáno. Můžeme to tam bodovat. Takže no už to nevypadne z tam a ten pléšek. Ten už je tam na pořád. Když jsem ho tam jedenkrát dal, jsem myslel, že ho ještě vyndám někdy. Takže si to tam pak nabodujeme všechno naraz a společně. A on nechce. Barška jedna. On je stejný, že? Tady vedle. Jo. Takže my ho můžeme aplikovat. Aplikovaná medicína úplně stejný. Podle tamtého. Takže my si jich můžeme vlastně konec konců nadělat několik. 1, 2, 3. Takže uděláme si tady třetí klon. Plíšku. Ty tam přesně pasují, což je dobře. Jo. A 3. A tady bude 4, 5. Takže 5 takových chlapáků nastřiháme. Já už se těším, zítra jdu na burzu. Budu s kamarádama. Budu mít výlet. Určitě něco dobrého k jídlu si koupím. Nebo se zastavíme na oběd. Už se docela těším na to, že vypadnu tady z té pitevny. Páč teďka, jak je pěkně, tak už to začíná být takové docela na ostro. Už se mi tady nechce sedět, takže nevím, jak častá bude frekvence videa, ale jakoby teď jsem si vás rozmaslil, no, když jsem tady dával pořád něco. Jakoby. Takže tady, pane Jakobe, si tady dáme tu bodovačku. Co nejbližší a jdeme to tam nablikat. Jdeme to tam nasoplit. Takže Blicken Sie Deutsch. Tak, dám si tam poješek. A normálně, jakože co? Jakože normálně ho tam jenom bliknu. Nic víc, nic míň. Akorát, že já si tady dám míň. Protože mám tady docela jakože dost. 45 je obvyklá hodnota. Takže zkusíme to první obvyklou hodnotou. Což se mně zdá být úplně ideální. Jo, na ten stav tady těch bodů, co vidím. To je super. Takže dáme druhý kus. Úplně libové body to dělá. Úplně nádherné. Takže je to luxus, ta bodovačka. To je nádhera. Sama královna.
No a tady máme mustečky, takže mustečky vymustkujeme. Skalpel prosím, sestři. Jo. Tady ty mustečky odřízneme. Odřízneme a podřízneme a dáme tam pléšky. Tak. Extrakce. Takzvaná extrakce. Šup, tady ten šup. No, je to. Vrátíme skalpel a jdeme tam nabušit zbývající poješky. Takže tady to Franto. Krásné body. Úplně se mně to líbí. A tady máme veliký poješek. Jak je to možné? My jsme se minuli. My jsme to špatně změřili. A nebo nám ujela ručička. Konec konců to už je momentálně v celku jedno. Je to tam nabušené. A budeme bušit dál. Takže tady si nabušíme, tady jsou zase ty cecky. Tak cecky odděláme a nabušíme si tam ty výstupní kontakty. Zde. Kurňa, musel jsem si tam dát 6 bodů. Nedalo mě to, úplně se s tím tak krásně boduje. Pečka, to nechce to zaostřovat krásně, tak jak se s tím boduje krásně, tak to nezaostřuje krásně. Vidíte to? Prostě to jsou body úplně, to jsou úplně mega body. Jo, to úplně, jde to zaostřit? Nejde? Jde. Takže, tak já si to tady prtkám. No, a terazky, hej, toto by nešlo přímo do toho ten pásek na rozměr. Nešel, ten je veliký, takže ten tam nevleze. Takže tím pádem to budeme muset zestřihnout na menší pásek. A on už tam potom vleze. Jo. Tak to uděláme. To zestřihneme jenom na užší malinko. Jenom ho nůžkama potom zúžím. A bude užší. No. A je to, pane Pávek. A terazky, hej. Vteřina pravdy. Voila. A kolik tam máme? Napěťo je 24,8. To je prda. 24. Víte, co ti říkám. No a teďka to budu muset tady nějak sfixlovat. Jo, ty pásky tady, nějak tady tyto hlavní dva, tady toto už hodím normálně jakože drótky. Jo, s tím už se nebudeme asi nějak párati. Takže tady ty já zestřihnu a než si tam dáme desku, tak si tam musíme dát tohle. A tohle bylo, kde to bylo? Tady to bylo, takhle to bylo. Takhle to tam bylo. No, tak toto tam bylo. Takže když ta páska bude držet, jakože nedrží, tak bychom to mohli dát do toho původního místa. Ale ona drží. Ona drží a tady bude ten tišťák to držet. A já to ještě přepáskuju pro jistotu. A je to. To bude fičák. Takže musíme si pohnout. Nemáme na to celý den. Že? Takže já to tady ještě přelepetím, aby to tam lépe drželo. Překeptonováno keptonovou páskou a máme to nachystáno. Tady to ještě zestřihnu teda. No, takže krom toho bordelu, který si posunu trošku na bok, tady máme tu batéričku. Batéričku jsem pořešil takhle. Jo, toto jsou měděné káble, takže ty by měly být úplně v pohodě oproti těm tenkým, jo, páskom, co tam byly. Tady jsem to pořešil, že jsem to tam naplátoval přímo.
Jo? A měli bychom to mít all right. All right. Takže bateričky jsou tam 3 Ah, tady máme poznačeného plusa, jsou druhá plusa, takže my se podíváme na toho Tomáša plusa. A co nám to? 24,8. Takže když my si to tady zvalíme a budeme postupovat podle toho, jak je to značené na tišťáku, tak tady nám bude přibývat napětí po 7,2 nahoru. Takže tady máme první bod, zkontrolujeme. Jo, takže moment, syn to někde, kde to je vodivé, 4,1. Jo, takže tady to bude raz tolik, 8,3. Tady jedeme nahoru pořád, jo, 4. Tady jedeme nahoru pořád, 16,6. Jedeme nahoru pořád, jo, tady je nějakých 20,7 a tady máme vrcholné číslo 24,86 voltů. Takže bych to viděl jakože je to úplně v pohodě, jo. Takže tak je to, lidé dobří, jo. Tak já to zabalím do obalu a odevzdám to bez přebalu. Takže tak, lidičky, jo, takže ještě si to přeměřím tady tímto měřákem, který je docela hodně přesný, ale myslím si, že tady se zamotaly šňůry. Nevím proč, já jsem tady něco testoval na tom předchozím multimetru, který jsem používal, ale ten už teď momentálně nepoužívám. Mám tady strašně dlouhé kabely od tady toho, ale kabely jsou měkučké a jsou fajn, takže mě nevadí, že jsou dlouhé, akorát se sem tam se to zamotá trošku a je z toho takový motanec. No, takže pojďme ještě raz, 4,1, jo, 8,3, jo, 12,4, je mnohem rychlejší ten měřák při měření, 16,6, 20, jo, a 24,8. A mnohem rychleji si mění rozsahy a je přesnější a rychlejší prostě. Hold, pokrok nikdo nezastaví. Takže spokojenost. My ještě co budeme řešit, kromě té baterky, tak budeme řešit, že tady toto je obal, který je spodní, to je spodní část toho obalu, což je tohle. Krása, lodička je připravena k plavbě, ale tady, jak vidíte, tak je zalomený šroub. Jo, šroubeček je tam zalomený. A samozřejmě nejde ven. No a mě napadlo, že proč to neudělat jednoduše, než to dělat složitě. Já ten šroubek trošku zahřeju a tím pádem on potom bude muset ven, protože dám si tam krapet cínu na něho. Jak ono se to zahřeje, tak ten plast samozřejmě je plast pořád, že? Tak šroubeček by mohl povolit, když ho zahřejeme. Co? Nebo jo? Co myslíte? No, já myslím, že to není první ani poslední, jo, cápek, kterého jsem dostal ven. Takže nevím, jak se to podařilo někomu ulomit, ale podařilo se ti to, radíme. Takže už to neulamuj, ty šroubky. Já ti tam dám nový, že si to ty kamarádům dáváme zdarma věci, takže dostaneš šroubek zdarma. Jsi rád? Takže dobrá. Tím pádem si myslím, že je to dobré a že to přijde sešrubovat. Takže my to sešrubujeme a jelikož to je na DC konektor, tak bychom si tam mohli zkusit pustit napětí a uvidíme, jestli to bude nabíjet. Jo, ale já to první sešrubuju. Aspoň 3 šroubky, které zatím mám. A musím tam dát na stejnou hvězdičku ještě jeden, aby to bylo všechno na stejný šrubovák. Aby tam nebyly 3 hvězdičky a jeden křížek. Takže zatím takhle. A vyzkoušíme si to. Vyzkoušíme si to přes ten DC konektor.
a uvidíme, jestli to bude nabíjet, nebo co to bude dělat. Takže DC konektor tu máme. Aha, to není tenhle. Tak přes tenhle si to určitě nevyzkoušíme. Musíme tady dát jiný DC konektor, který nám tam vleze. Samozřejmě. Co tenhle fešák? Taky ne? Tam je nějaký obří ten středový kolík. To je nějaký obrkolík. To je ale kolík, ten obrkolík. To je nějaký obrněc. Takže co? Takže tenhle? Tenhle tam vleze. Tento tam vleze. Je tam sice autozásuvka, ale to nám vůbec nevadí. To my si přizpůsobíme. Takže co tam je? 6x4, je to tak? 24. Ale ty baterky jsou nabité, takže to nebude asi nabíjet. Já si tady nastavím teda na tom zdroji 24 V. Což je... No, tak. Tak nějak. Proudové omezení si tam stáhneme na ampéru, aby nám tam víc neproteklo, jenom ampéra. Mám tam drobné jednotky, tak s tím musím rachtat delay. Takže soráč. Takže sorry jako lidi. Dáme si tam spojení s mimozemšťany a budeme to testovat. No. Takže. Máme. Takže agoň. Co nám to dělá? Bliká nám to, vidíte to? Bliká to. To je bliká to. Jak to bliká to? Ale nebere to nic na 24 V. Proč my jsme naměřili víc jak 24 V na těch článcích, tak to samozřejmě nemůže nic brát. Pále články ukazují větší napětí, než já tam pouštím. Tak prostě bliká modrá. No, každopádně, až se to vyblije, tak se to ukáže. Takže šroubeček a tím se blížíme do finále. Takže kdo se dostal až sem ke šroubku, tak se dostal na konec videa. Takže za odměnu si můžete, kdo nemáte, dát odběr. Jo? I2, mě to vůbec nebude vadit, klidně dva ty odběry. Je to úplně zcela zdarma. Jo, nic za to nechci. Takže dajte si odběr, poděkuju za lajky, za komentáře. Žádné VIP sekce nemám, ani je neplánuju nikdy, jo, ani žádné členství, takže se nemusíte bát. Jo, takže mě stačí, když se na to sem tam podíve někdo. Jo, nemůžete být nároční, znáte to. Takže ještě šroubeček a bude to úplně dokonalé. Takže já musím pohledat, kde tady mám šroubečky. A dívejte se, já tady mám přesně takové šroubečky, jaké potřebujeme. To znamená přesně ten samý. Jo, přesně ten samý hvězdičkový. A na stejný šrubováček. Takže já ho tam našrubuju a tím pádem bych to považoval za hotové. Jo? No a je to. A máš to rozlousknutý. Takže baslete, protože baslením se nejvíc naučíte. Já vám k tomu držím palec a u dalšího videjka čus lidi.